Krásný úterní večer vám přeje Kateřina. Vítám vás i dnes, 24. dubna 2012, u losování číselné loterie Euromiliony. Jen vás upozorním, že losovat budeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. A pokud máte vsazeno, přeji vám hodně štěstí a držím vám palce. Tady ve studiu Saska máme vše připraveno, můžeme tedy začít losovat. Prvního osudí losujeme 7 čísel z 35. A prvním vylosovaným číslem je číslo 15. 28. 18. 8. 6, 7, 27. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z 5. A vylosovaným číslem je číslo 4. Před námi je závěrečná rekapitulace. Z prvního osudí jsme vylosovali těchto 7 čísel. 6, 7, 8, 15, 18, 27 a 28. Ze druhého osudí číslo 4. Nyní se podíváme na tabulku předpokládaných výher. Z té vyplývá, že nejvyšší výhra je ve čtvrtém pořadí více jak 59 tisíc korun. A v příští hře hrajeme o úžasný jackpot 156 milionů korun. Nezapomeňte, že i vaše sny se mohou splnit.